Ahojky, vítejte u nového videa, dnes se podíváme na tutoriál, jak nastavit OBS pro nejslabší počítače v dějinách lidstva. Takže jdeme na to. A jako hlavní věc, co nastavíme, je to, co jako první do nastavení musíme přenastavit. Soubor. Nastavení. Tady se nám otevře jakoby nastavení. Můžeme když tak zmenšit, pokud vám vadí velikost. Tak dále. Takže, jako první si necháte češtinu, dále tady to jakoby... Na to nemusíte šachat nic. Jestli nám to si nastavíte, taky nemusíme. Důležité je výstup. Dáte si rozšířené. Když budete chtít vysílat, dáte si Encoder 264, to je software. Jestli jste přečekal výstup, nevím, rozdíl v tom myslím, že ani není. Řízení toku, DBR, bitrate, pokud máte silný počítač, můžete dát vyšší bitrate. Pokud zvládá vám Full HD, tak bitrate je kolem 5000, pokud máte HD jako 12x720, 15, 2,5 stačí. Důležitá věc je tohle. Ultrafast, méně zatížený CPU. Profil bude high, vysoká. A ladění musí být zero latency. Že film to už je jakoby náročnější, rychlý dekodování a pak máte ještě nulová latence. Takže dáte nulovou latenci. Potom dáte nahrávání. A tady se nastavíte, necháte na MKV či na MP4, záleží na tom formátu, jak si ukáže. Zase dáte 264, buď se přeškávujte nebo ne. Já to teď nemůžu, protože teď nahrávám. Řízení toku necháte na CBR, zase nastavíte bitrate. Teď kde souvisí na vaší síti, u toho vysílání závisí na vaší rychlosti, máte pomalejší, tady ještě menší bitrate. Zase dáme ultra fast, hike. Tady žádné, dáme hiked a tady dáme zero latency, nebo fast decode máte, tady dáme zero latency. To máte základ. Potom budete mít zvuk, já nahrávám takhle, že tady máme zvuk plochy, mikrofon a to je všechno. Potom máme obraz. Dál jsem si to je jedno, jaký máte základní rozlišení, protože to základní rozlišení není na vašem monitoru, ale na tom, co budete vidět tady, v jakém rozlišení. A výstupové škálo, to je výsledek videa. Pokud dáte 4K, budete mít 4K video, pokud dáte 8K, budete mít 8K video a tak dále. Tady bych chtěl ještě dodat u toho stream, takže základní rozlišení není, záleží na vašem monitoru, ale můžete dát nižší, než máte základní rozlišení monitoru, tím pádem to vezme míň CPUčka. Reagovací můžete dát bikubické, anebo si dáte ještě nižší, tam je lancos, ale nevím, jestli to je nižší nebo náročnější, protože tam máš 36 vzorků a pak si dejte FPS, doporučuji kolem 30, já teď mám 25, protože jsem viděl u ostatních videí, u některých, že prostě natáčí 25 FPS a nic, pak tam máte 24 FPS, to asi víte, že byly většinou točeny filmy a pak máme 29,97, to je taková klasická na 30 a pak máte 60 a klasikou 60 je 59,94 FPS. Takže rozšířené, nejdůležitější je priorita procesoru, dáte vysoká, nebude si vyrát, to je všechno, dáte OK a pak ještě musí nasadit prioritu procesoru v systému, vyhledáte si správce úloh, máte OBS, dáte si rozbalit, OBS, dáte přejít na podrobnosti, kliknete na OBS64.exe. Ano, OBS64.exe. Kliknete zase pravým, nastavíte prioritu, dáte vysoká. Potom změní prioritu, dáte ano a máte hotovo. A vykřičkujete. A pokud vypnete program, tak automaticky v tom systému se přepne zase na OBS na normální prioritu, ale tady v tom nastavení ne.
Opět si podotknu to, že zase je to špatně, pokud restartuji ten počítač, automaticky vám přeřadí OBS na normální místo vysoké. Jenom když vypnete program, tak to bude furt na vysoký. A myslím, že tohle nastavení by bylo akorát pro všechny lidi, co potřebují, chtějí natáčet s nízkými počítači. Já vám řeknu pro tenhle počítač, jaká je teď latence. Včera jsem to zkoušel, bylo to na YouTube od nějakého toho Američana, nebo já nevím. Podle toho jsem to nějak udělal a teď to dám do češtiny. Takže, jo, jak se vám líbí moje webkamera, jaká kvalita, HDčková, jinak natáčí se Full HD. To, co vidíte, Full HD, ještě trošku s filtrem, aby byla trošku světlejší, protože v klasické verzi, myslím, že to jde změnit, se kouknete, když vám ji rozevřu, tak klasicky. Jde nějak vypnout filtr. No, tak nějak takhle. Já jsem nastavil nějak takhle. No, je v tom pěkný rozdíl. V těch barvách. No. Takže to bychom měli pro všechno a myslím, že můžeme ukončit to video. A pro dnešní by to bylo asi všechno, že můžete dát like, odběr, sdílejte a uvidíme se u dalšího příštího videa. Tak doufám, že vám tento tutorial nějak pomohl v obecském a uvidíme se příště. Tak ahojky.